Čus lidi, tady Hadridas a chci vás přivítat u mého nového videa z hry Gotham City Impostors. Je to hra, kterou si můžete zakoupit na Steamu. Řekl jsem zakoupit, ne zakoupit. Ovšem můžete si ji stáhnout na Steamu úplně zadarmo, je to tutová hra a je to úplně super. Kdo neviděl prostě, co to je Gotham City Impostors, že prostě Jokerové a Batmani zápasí spolu, jsou to normální lidi prostě oblíknutí do normálních věcí a vyděláte si za tím peníze a levely. Já už to docela chvíli hrál, mám 33. level, ukážu vám třeba. Play now, máte tu Team Deathmatch, Human Psych Warfare, Bounty Hunter Challenges a Initiation, dá nějaký ten trénink prostě jednoduché. A ještě tady máte Secret Identity a tady si měníte prostě zbraně, že jo. Já třeba tady Edit Loads, mám tu své moje oblíbené zbraně. Dáte Joker z kostýmy a máte tu kostým, takhle vypadá kostým 1, nebo ten začátečnický kostým, kde máte na tom Jokerákovi skoro vůbec nic. A takhle už vypadá vypadá docela pěkně. A takhle vypadá bet, protože já si ty moc nedávám bety, nebo spíš nedávám, ale většinou mi to ty bety nevybere. Takhle vypadá to jako normální bet, jako ze začátku a já už vypadám takhle, což se mi docela líbí. A takhle, když si chcete zahrát, dáte play now. A já bych všem doporučila asi Team Deathmatch, protože je to tak nejlepší, dáte Team Deathmatch a už jenom počkáte, když se vám načne nějaký server. Tak, prostě počkáte, čekáte. Pokud se vám nějaký server nenačte, a pokud se vám vůbec nějaký vyhledá. Ano, vyhledá se nám. A teď budeme prostě čekat, tady jste vy. A musíme hold počkat na další mapu. Takže já se ozvu, až budeme mít další mapu. Zatím čau lidi. OK, takže já jsem zpátky, hraju za Batmany a tady zase máte na výběr ze třídy. Ranger Coach, Oracle, Banshee, Voltcutter, Custom 1, Custom 2. Já si dám Custom jedničku. A uvidíte, co mám jenom, takhle mám těžký kulomet, na dvojce mám brokovnici, a dál mám takový křídla, jinak máte takový hák, který si můžete přitáhnout, ale když máte křídla, tak jenom zmačkněte mezerník a takhle můžete lítat. Tady si vás takhle zase, když přiletíte, někdo střílí. Má, než se to vygeneruje, ta grafika, jinak je samozřejmě hezčí. Víte, už se to vygenerovala. Tak, nadzvednina. Pať. Tak to se nám opravdu nepovedlo. Pač mám ještě trošku lagy, než se nám to nastartuje, samozřejmě. Necháme si těžký kulomet. Pač tak brokovnice je krapet na hovno. Ale nikomu to neříkejte. Vezme těžký kulomet, samozřejmě s shiftem se sprintuje, VSAD pravým se míří, levým střílíte. To klasika. Ano, výborně, máme kill. Jo, a ještě co jsem zapomněl dodat je to, že je to po internetu samozřejmě a Ečkem knifíte. Takže, ano, teď se mi ty lagy trošičku srovnaly. Výborně, máme další kill, měli jsme multikill, mohli jste tam vidět na chvilinku. A vždycky každý má takovouhle kartičku, já ji ukazuju, samozřejmě vy to nemůžete vidět. Výborně. To znělo dost blízko. Už ty lagy jsou menší, což je super. Teď se proletíme. Že by nás to nadzvedlo. Tak, nic se neděje. Ano, teď nás to super nadzvedlo. A ještě když máte ty křídla a zmenšíte levé tlačítko myši, tak můžete krásně jakoby rychle vyletět. Teď si dostane takový jakoby achievement a máme level 34, což je výborné. Zase nás to nadzvedne a tam můžete vidět takový incoming a takový dáreček. To je taky součást této hry, že vždycky třeba v tom dárečku můžete najít třeba nějakou, jakoby tu kartičku nějakou, můžete najít třeba, nevím, speed bonus, třeba peníze, zase. Ano, našli jsme novou kartičku, což je super, mě ty kartičky úplně nechutně líběj, což je úplně super. Teď někdo přenabíjel.
Už si ještě můžete povšimnout, že mé komentátorské schopnosti jsou strašné, takže snažím se. Nikoho nevidím. Je to tak vyrovnané. Tam jsem viděl Jokeráka. Ale no, zrak mě neklamal, ale mrtvý, takže... Výborně, máme kill. Se nám opravdu povedlo. Ale já bych si potřeboval nenabít, takže já si nenabiju. Výborně, máme kill streak na dvojce, což je super. Si potřebuji nadzvihnout, výborně. Tady jsem taky pojedu. Posvíš poletím, výborně. A teď jsme se špatně nadzdvihli, takže já běžím. Tak, teď je to mnohem lepší. Já si říkáte, že mezi tím není žádný rozdíl. Jenom je, ale vy to holt nevidíte. Je to srabáctví, ale dobře. Já jsem jí zabil? Jak jsem jí mohl zabít? Ani jsem neknajfnul. Utíž, skákej! Dobře. Máme 4násobný killstreak. Jo, ještě můžete najít pine joby, samozřejmě. Ano, můžete vpravo nahoře vidět, že jsem ve skupině Lotus, na TF-ku ve skupině Lotus Clan, ale to je nepotřebný vědět, teď se skočíme dolů a jdeme dál. Jsme zatím nejhorší, ale to neřešte. Jako z Batmanů jsme zatím nejhorší, a to nás nemusí zajímat. Nikoho nemůžeme najít. Ticho. Tlačím. Nikoho nemůžeme najít, nevím čím tu je. Všichni se nás boje. Bych neřekl. Nazvihněny, výborně. Kde jsou nějaký jokerové? To nej. Tak nic, výborně, se nám opravdu povedlo. Takže jo. Oh shit, hele, incoming, super. Dárek, kde jsi špatně? Počkej, tak to vy. Pinebringer, my se tak strašně máme. No jednu ránu, what the fuck? Teď nás někdo dostal, po nás někdo střelil bazukou, máme achievement, jakoby. Zase Speedy Hunter, výborně, tady někdo je? Ne, to je tam někdo dole. Skočíme, nadzvihne nás to. Nadzvihni, výborně. Zase nadzvihni. A viděli jste? Teď to byl ten hák. Netrefili, bohužel. Ano, nikoho jsme nezabili, ale máme asist, to taky není špatné. A teď si ukážeme jinou klasu, ukážeme si custom 2. Samozřejmě tento samopalek mám taky vylepšený, jinak je defaultní, úplně jiný. Pistole mám defaultní, což je takhle, to je opravdu defaultní, a já vám ukážu ten hák, jak to funguje. Stisknete střední kolečko myši, takhle vystřelí hák a takhle spadne a takhle držíte. Ukážu, knife, ne, jo. Tak ne? Jo! Ne! Ty hajzle! Tak to si spodělal, kámo. Já vezmu zase moji oblíbenou klásu. Což je custom 1, ale mám na ní těžký kulák, takže... Hlavně nejlepší jsou ty křídla, mě to s nimi úplně baví. Takhle lítání, to bylo krutý. Výborně. Čipneš, výborně. What the fuck is this? Fuck is this? Vedle, kámo, trofu. Co děláš, holka? What the fuck? To zase byla ona? Šmaria. Prdele. To chci knifenout. Knife? To jsme nenajfli, což je škoda. A mám jenom 20 HP. Aniž jsem to nedořekl.
A to nemusíme řešit, samozřejmě. Doletíme. Tak, výborně. Ano, tak nic, výborně. Pojď. No, asist! Už mě štveš, kámo. Nebo kamuško. Nebo prostě. Každopádně štveš mě. Bum. Já tě knifnu. Tak ne. A tady jsou 3 nejlepší hráči, což mezi nima nejsme. Maria. Mám lag. 12 FPS. Ano. Takže máme menu samozřejmě. A teďka, víte, mám nové background, což je docela pěkné, ale já si nechám ten fun act, to nechci. A teď se nám tady udělá výborně level 34 a dostali jsme 15 korun. Což je super, dáme backspace. A další mapa bude Krimály, což je docela mapa na prd, ale to je jedno. Calling card, background. Když tak si ho tam hodíme zpátky a já myslím, že se ho tam určitě hodíme zpátky. Ne, tam to bylo hezčí. Mně se líbí tam to bylo víc hezký. Takhle. Tak je to super. Back. Výborně. Takže nebudu se vám ozývat, až tam budu. Páč, to by jsem to zase musel dělat, že jo, takže si počkáme. Pokud to nebude trvat hodinu, tak to takhle zatím necháme. Zase hraju za bety, já nechci hrát za bety, lepší jsou ty jokeráci. To je divný background, moc se mi nelíbí. Pan okurka, ten je krutej. Pan hamburger. Ten nemá background. Já mám super background. Ten má background. Ten má background, ten nemá, no, ten má background, ten taky, ten nemá background. Ne. Třeba. Kolik zabil? 26 dohromady. Kolik jsem zabil já lidí? 271, tak to jsem zabil. That's. Na to radši nekoukáte. To není dobrý. Au. No tak. Aha. A já se vám ozvu, až to bude. Takže čau lidi, jsem zpátky. Vybralo mi to mapu Crim Alley, kterou já totálně nasnáším a hlavní neumím, takže hraju za jokeráky. A tento mod jakoby Team Deathmatch. V levém dolní rohu můžete vidět taky ten úsměv a batmanskou masku. A tady to se dělí na to, kdo koliko zabije. Třeba, nevím, prostě zabijou víc jokeráci, tak vyhrávají jokeráci. A dál co mám za zbraně? Mám samozřejmě takový ten samopálek, ten už je lepší než ten defaultní. Potom mám pistolku, tady je defaultní, potom mám takovejhle jakýsi hák. Pojď. A dostali nás, výborně. Já říkám, že tuto mapu vůbec neumím a ještě k tomu musím vysvětlovat, co to je. Takže dál. Potom máme takový jaksi hák. Když máme třetí, nemůžeme se tam jen tak lehce dostat. Zmačkneme prostřední tlačítko myši, on vystřelí a takhle nás to pěkně přitáhne. To je úplně krutý, to se to úplně líbí. A shiftem sprintujeme a nůž máme Ečkem. A jak můžete vidět teďka, takhle na mapě jsou různě jen tak náhodně, jsou udělaný jakoby dárečky. Jenže já jsem teďka místo Fka zmačknul Ečko. A místo toho, abych to začal jakoby brát ten dárek, tak jsem jakoby nožem. Výborně, máme asist. Když jsme ho skoro zabili my, na 3/4 jsme ho zabili my, pardon, za lagy, FPSka, 14 FPS, to je jedno, ale natáčet se dodá, takže
Nevidím důvod, proč to nenatáčet. To je jedno, vyměníme zásobník. Ano, máme kill. Výborně. Teď tady někde, ano, teď tady jde na bruslích. Zase se přitáhne. Ano, výborně. Teď se přitáhneme tamhle. Výborně. Teďka jeden umřel. Přitáhneme tamhle. Tak to se nám bohužel nepovede jaksi. A jdeme si pro další kill, co říkáte? Tak, oh shit. Je na nás jakási palba. Nezrovna malá. Jsem se mohl zakapit, tady by bylo dobrý místo na snajpení, ale bohužel my nejsme snajpři. Bohužel neknifnuli jsme ho. Ano, dostal nás. Protože páč má jetpack, takže to se potom blbě zabíjí samozřejmě. Takže jdeme dál. Vidím tě, ty tlustěchu. Aha, ty už jsi mrtvej. Nemusel si zrovna, kámo. Ne, špatně. Tamhle, ano, výborně. Vyskočíme, koukneme. Ano, tamhle zrovna bed. My se ho pokusíme dostat. To už se nám asi nepovede. Omlouvám se za lagy. Ta mapa se mi vždycky seká i bez natáčení, takže to není FPS-kama. Teď nás někdo snipnul, ano, snipnul nás, ale my bychom si mohli zkusit taky jinou klasu, což bereme klasu 1. Když mám těžký kulomet, mám brokovnici rychlopalnou a mám sekiru a mám takový křídla, takže se teď nemůžeme přitahovat. Ale koukejte, když takhle někdy najdete, jo, tady to bude. Koukej, máte trampolínu, vyskočíte a tady jsou takový průduchy zevnitř. A když máte křídla, tak jenom takhle skočíte a letíte. A když chcete, bam, máme kill, výborně, to jsme zvládli. Jdeme dál. Teď nás někdo našel bazukou. Což od něj nebylo hezké. Já se fakt omlouvám ještě za lagy, ale tady ta mapa se mi vždycky seká. Někdo po nás střílí, což se mi nelíbí, ale vůbec. Ano, zase nás někdo dostal. Dostal nás, level 14 nás dostal, což je neuspokojující. Pojď. A tady to aspoň strašně dlouho přebíjí. Což jdeme dál. Ano, a tamhle je spousta zlounů. To uděláme. Piu. Ano, máme kill. Říkám, zase mám lagy. Je to bohužel opravdu tou mapou. Tato mapa se seká mýmu kámošovi i mě bez natáčení. A doufám, že to pochopíte. Další mapa jistě už určitě bude s menšíma lagama. Knifneme ho, neknifnuli jsme ho, škoda. Páč nás dostal úplně někdo jiný. Vezmeme brokovnici. Pokud se mi to bude ještě chvíli takhle lagovat, tak jako já to ukončím a počkám, až se mi to krapet rozjede ta mapa, nebo počkám na další mapu. Ano, nestihli jsme ho knifnout, to nevadí vůbec. Škoda. Bohužel nám to nevyšlo. Tak, jdeme dál. A teď nás zrovna, hned na spawnu nás někdo, nás to hitnul. Tak to nejde, to jsou strašní lagy, takže já sám ozvu, až ty lagy budou trošku menší. Takže čau lidi, já jsem zpátky. Ty lagy by už měly být daleko menší.
Tak, super. 2 kily hned za sebou. Ty legy jsou určitě menší, mi přijde. Nevím jak vám, mně to přijde určitě. Tak se přitáhneme se tamhle. Tak ne asi, očividně. Tak jo. Dostanu tě. No, dobře, máme kill assist. Potom se vždycky toužil. Vypneme tohle. Sem najdem. I cíl. Ano, výborně, dostali jsme tě. Jdeme dál. Jumpneme sem. Ano, Au, sniper mě dostal. Výborně. Jumpneme se nahoru. Kde seš? A tam se přitáhneme. Výborně. Vždyť jsme ho knifli. Takže OK. Takže já se s vámi loučím, nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr a já se budu těšit u vašich videí. Čus!